Takže čau lidi, já vás vítám u daily vlogu 309 mám pocit a máme 10k, už více než 10k, mám dokonce 10 150 odběratelů, což je insane, děkuji za to. Takže jak říkám, strašně moc a vidíme, co za to udělám, každopádně roste to strašně rychle, protože za chvilku ani se nerozkoukám, až budeme mít 11 000, jo. Jestli to bude takhle dobře, každý den zhruba 100 odběratelů, tak by se mohlo do Vánoc podařit dát 20 000, jakože do ale nejsem si jistý. Navíc, kdybych měl 20 000, tak už to dávno mám peníze a jak říkám, já jsem nikdy nečekal, že mi to bude že vám děkuju za 10 000, takže já jsem očekával, že budu mít taky 100 a to je tak všechno, takže když se budu natáčet tak pro sebe a teď jsme tady, vlogy a shorty s Akima. No. Tak doufujeme, že to bude pokračovat tak rychle, takže pokračujeme. Už jsme na 10 200 odběratelů, kámo.